Zdravíčko. Minule jsme se dohodli, že vytěžím suroviny z jeskyní, které jsem objevil. Takže jsem těžil, měl jsem zapnuté nahrávání. A nabízím vám sestřih akčních momentů. Zdravíčko. Tady jsme se naposledy rozloučili a domlouvali se, že já to tu vytěžím. Tak uvidíme, jestli se stane něco zajímavého, nebo to jenom vytěžím a pustím vám to potom zrychleně. Může se stát, že objevím nějakou novou jeskyni během toho zajímavou. Když asi se to budu snažit nechávat zavřené, pokud něco redstone, ha ha ha, no tak zrovna. Redstone je důležitá součástka a to stojí za upozornění, jak vypadá. Vypadnou z něho čtyři rudit, tomu říkají česky. Vypadnou z něj, myslím, že až čtyři, že to je max. A on svítí, když se do něj bouchá. A je to základ čehosi jako elektřiny tady v tomto světě. S redstonem se dají dělat automatizované věci. Tak to jsem rád, že jsem ho našel, to se hodí. Creepoš. Creepoš. To bude ta správná cesta. Ano. Kostě. A další nový kámen. Lápis lazuri. Myslím si, že se to tak vyslovuje a říká. Lápis lazuli. Jo, ne lazuri, ale lazuli. A ještě teda potom dolů. Tady si tu... Ojojoj, to znělo jako pavouk. Jsi tu někde? Vyloženě živý, nebo... Jo, je tu. Pojď. Nemůžeš, co? Wow. Někde ses tu spawnul, no. Je tu tma. Je to docela možné. A teď jsem přišel a tady už tady zase je, hele, creepoš. Takže to byly akční momenty mé práce na surovinách. Jak jste viděli, našel jsem, jak tomu říkají, redstone, jsem zvyklý říkat redstone, na tohle český název si budu, jo, rudit, si budu muset zvykat, ale budu se snažit, ale počítejte s tím, že teď budu zaměňovat volně rudit a redstone. A taky jeden lápis lazuli jsem našel, no a pak tam byly nějaké ty boje. Výsledkem je toho všeho, tady momentálně prší, a výsledkem toho všeho je tady tento stav. Spousta uhlí, spousta kamení, 52 železa, 2 zlata, různé, tady je ten lápis, tady je ten rudit. Těch mám 16.
No, ale co luk, který vypadl z nějakého kostlivce, kterého jsem a přišel mě navštívit nějaký pavouk. Nazdar, pavouk. Zdá se, že to pršelo. Au, zase jsem stál příliš blízko. Pojď. Tak. No výborně, dopršelo, slunce vychází, to právě potřebujeme, máme den. No a na co chci upozornit je, že mi kriticky se nedostává dřeva. Mám poslední jedny prkná, 4 tyčky a žádné dřevo. Takže bude výprava na dřevo a vlastně mi dochází, že z toho železa, že mám ještě 4 tyčky, takže 2 obětuju a ještě si udělám tedy sekiru, když výprava na dřevo. Tak se sekirou. A kosti, jo, ty jsem teďka vzal z toho, a jak to, že mám ještě znílé maso? Tak tam asi někde leželo za dveřma, jak jsem teďka sbíral toho pavouka, protože z pavouka znílé maso nepadá. Tak to všecko vrátím teda. Už jedu na kamenný krumpáč, rozflákal jsem všechny železné a už nemám vlastně pořádně násady. V tom podzemí to není ještě pořádně osvětlené, takže ale to vám můžu říkat už cestou. Nebudu plýtvat sluncem. Takže jdeme směr stromy. A není to tam vlastně nikde pořádně osvětlené, teda kecám. Není to tam dostatečně všude osvětlené. Je to tam osvětlené, ale ne všude, tak abychom si rozuměli. A to znamená, že se tam ještě stále objevují potvory, což bylo vidět na sestřihu. Takže a na louči zase nemám dostatek dřeva. Můj záměr tedy je tady teď nasekat nějaké dřevo a hlavně založit si stromovou farmu přímo u mé základny. A to byla kráva. Takže teď budu sekat dřevo, nasekám dřevo, co to půjde. Tak ocenění, jo, když už jsme u těch ocenění, jak tam teď se objevilo, tak když dám escape, tady jsou ocenění. A ocenění je systém, dá se to zoomovat, dobrý. Je systém, který vás jako jediný trochu provází hrou. Jsou to vlastně jednotlivé mety, kterých můžete dosáhnout. Jsou za sebou zřetězené a za to získáváte to ocenění. Začíná to tím, že vůbec otevřete inventář, získáte první ocenění, které se jmenuje, co pak mám v kapsičkách. Co mám v kapsičkách. Další je poraž strom, takže za jedno dřevo asi jsem získal. Další je stolařina, to je dřina. Stůl jsem vyrobil. Další je... Stolařina mám. Nemám. A stůl ze 4 prken teprve budu muset vyrobit. Vždyť už ho mám. To vypadá, že to počítá ty ocenění po každé znova, při každé hře. No, uvidíme. Dobře, jak si vyrobím. Stůl ze 4 prken, teď jsem ho musel vyrobit. Mám ten pracovní stůl. Mám dokonce 3 nebo kolik jich to mám. Takže to teda znova další dělat nebudu. Už teď jich mám dost. No, takže sbírám dřevo a jako druhodný výsledek by měly být nějaké ty sazeničky, které vypadnou. Tady běhá kráva po stromě, no skoro. A ty využiju k tomu, že si zasadím stromy tam u sebe. Je k tomu potřeba v podstatě jen hlína, tu nějakou mám, protože tam je písek, takže ten musím... Tady je hned nějaká jeskyně, ne, to je jenom takový výklenek. Takže... hlínu mám, takže už jde jenom o to mít. Ano, sazeničky mám ostatně taky v bedně, myslím jednu nebo dvě, ale tady jich snad získám ještě více. Takže opadávej. Jo, tady jsou sazenička, jedna, dvě, tady jedna leží. Musím je sebrat zavčasu, protože za 5 minut zmizí. Jako všechno, co zůstane ležet nesebrané. Jinak to podzemí vypadá teda šťavnatě, tam opravdu je spousta zvuků, kam se vrtnu, tam něco zurčí a vůbec. Takže na to ještě tam máme velký potenciál, tam bude spousta jeskyní, které nabídnou další suroviny. Momentálně mě zajímá hlavně ten redstone, rudit. A případný diamant, kdyby se našel. Tam, kde je redstone, je i diamant, co se týče hloubky. Ty se vždycky
vyskytují, ty mají stejnou hloubku, ve kterých se vyskytují, takže když uvidím redstone, tak vím, že jsem v hloubce, ve které se vyskytuje i diamant. Podle toho se dá orientovat. Zároveň to znamená, že jste blízko i hloubky, ve které se vyskytuje láva. Ten rudit se taky vyskytuje někde kolem 10. úrovně, pardon. Cholera, nejsem zvyklý tolik mluvit. Tady i břízu si posekám. Jak vidím, skrz listy je zhruba poledne. No, vysekám to tu asi důkladně. Nemusím se až tak bát, že nebudu mít dřevo, protože mám ty sazeničky. Zase kráva, dusot. Dusot kravských kopyt. Kovbojů v sen. Jedem dřevo, už mám 44 dřev a z každého dřeva jsou vlastně 4 bedny desek. Takže to mám teďka, s tím bych měl vyžít. Než mi vyrostou stromy. Moje zasazené. Se stromama budu experimentovat, v jakých rozestupech mohou být vysazené, aby vůbec vyrostly, protože myslím si, že když se dá jeden vedle druhého úplně natěsno, tak nevyrostou, že potřebují nějaký prostor. Tak tady opadávají všude, au, to bylo z velké výšky a mám docela hlad, tak si myslím, že na zpáteční cestě ještě klepnu nějakou krávu. Je to nejmín dvojstejkový hlad. Kolik mám těch sazeniček? 17, myslím, že dubu, jo, a jedna bříza. O, jabko někde i vypadlo, to padá z těch stromů taky s nějakou pravděpodobností. Březové dřevo, dubové dřevo. Pěkné. Tak, co ještě? Tady nějaké nejsou sazeničky. Tu jedna leží. Jak to tam vůbec vypadá za kopcem? No jo. Tady je to zelené, ne taková poušť, jako bydlím já. Ale na poušti je dobře vidět, aspoň do dálky. A mám tam blízko krávy. Hezké. Tam je papyrus, ten bych si taky mohl skočit. Papyrus, kecám, to je cukrová třtina. Správně. A kytky červené, ty se později použijou na barvení vlny. Když už tu jsem. Sazeničky zase. Ještě někde něco. Sazenička. Tady taky. Blik, blik, jasně, berem. A tady už jsem u té třtiny. Takže a to spadnu z příliš velké výšky. Tady půjdeme tady na schody. Paráda. Tady zase nějaké vejce. Vejce jsou poměrně o ničem. Třtina, když se ona je ze 3 až 4 kusů, když se jí odsekne ten horní, tak ona zůstane a roste dál. Když se usekne celá, tak se dá zase zasadit libovolný kus. Z toho, že ho vypadnou 4 nebo 3 kusy, podle toho, jak je to vysoké zrovna. A ty se dají zase zasadit, což taky budu dělat. Tady, tam musí zase pro změnu růst u vody. Cukrová třtina. Vyrábí se s ní papír, z papíru knihy. A ty budou ještě důležité. Kvůli kouzlení. Tak, co tady ještě to mám posekat už? No jo, krávy, tak vlastně nemusím, můžu klepnout krávu tady, nemusím cestou. Cool. Ten syrový steak se dá také jíst, ale myslím, že dává jenom 3 místo 4 těch stehínek. Tak ještě jednu. Další projekt bude taky, že si budu chovat krávy, abych je nemusel nahánět, budu mít ohradu, budu si je tam množit. A nebudu muset chodit tak daleko pro jídlo. Složitě.
Navíc je to víc fér, když se namnožím, když je zabijím po té, co jsem je namnožil. Když jsem jim dal já ten život svým způsobem, teda vzdáleně, tak je to trošku víc fér, než když otázka, když jsou to krávy divoké, tak měli, tak měli dobrý život, takže nemusím být líto, že ho prožili někde zavřené. Takže uvidíme, tak jo. Slunce už se kloní, klohní, tohle když rozbiju, nevypadne z toho sazenička, zrovna náhodou nevypadne. A jak teď půjdu, dám si třeba dřevo, to je jedno něco, co nemá ten, a budu rozbíjet trávu, abych získal semínka. Zval se zvuk jeskyně, zase si myslím. A také kytky se hodí. Jo, slepičku jsem přibral. Květiny jsou nabarvení věcí. Vidíte, že občas vyletí semínka. Tady jsou červené kytky. Červená je dobrá barva, to se hodí na barvení. Z kytky vyletí kytka, když ji rozbijete. Vidíte ji tam? Ježíš, tam bliklo, tam bylo vidět podzemí chviličku. Takže dom. Tak, jejda, to ubývá velmi ten, kolik mám, 4 stejky, no, možná je všechny spotřebuju. Ubývá, ubývá sytost velmi rychle. No, jak vidíme, truhla už je plná a já mám dřevo, tak si udělám druhou. A když postavím dvě takovéhle truhly vedle sebe, oni se spojí do jedné a vznikne jedna velká truhla. Víc už jich přidat nedá, můžou být jenom dvě. Ale tím pádem pojďme. Mám dřevo, převedu si ho na nějaké ty prkna. Hodně prken, 40 prken. A z nich udělám bednu. Bednu postavím sem, blik, a mám jednu velikou bednu, jak vidíte. Ta má dvojnásobnou kapacitu. Takže tam vyházím opět to, co jsem nahamounil. Tak. Ale jo, ještě i to dřevo. Tak. Co mi zbylo? Nějaký písek, uhlí, tak dále. Tady bych si udělal trošku pořádek, kamení na jednu hromadu, hlína případně, tady je uhlí pohromadě, stolek, ty rostlinné věci by se mohly, a písek se sklem souvisí, takže ty by taky mohly být, to jsou dva pískovce, ok. Co to je, jo, kytičky pohromadě jsem říkal. Takhle nějak. Šup. A tady jsou ty různé nerosty. Tak. Takže to bychom měli. A já jsem říkal, že chci stromovou farmu. A venku je noc, tak já si velkoryse postavím uvnitř. Stromy potřebuji. Jo, počkat, já tady dělám ten. Tak pojďme se najíst protečeného stejku. Jeden, dva a ještě kousek. Tak jo, tak já ho vyplýtvám. Nebo si dám jabko. Nevím, kolik jabko dá, tak radši vyplýtvám stejk, když. Tak, teď se mi bude začít uzdravovat srdíčka aspoň. No, měl bych si vyrobit nějaké louče, pokud půjdu kopat, takže nejdřív tyčky.
Jo, a ještě tam vidím ten tlačítko. Vyrobíme si čudlík. Čudlík je docela dobrá věc. Přichystám si ho zde, protože když pak ráno vycházím, tak otevřu a musím za sebou zavřít. A to je nebezpečné, protože se otáčím zády a není to vončo. Takže já jsem si vyrobil čudlík, dám ho tu. Dám ho tu. Ono nejde na pískovec. Tak to budu muset nahradit pískovec. A čím to sekám? Pískovec nahradit teda asi kamenem. Na něj mohu dát tlačítko? Nemohu. Takže ono je dřevěné a proto ho můžu dát jenom na dřevěnou věc. Nevím. Spekuluju, fabuluju. Dám tam tedy dřevo a na něj tlačítko. Taky ne, aha. Takže to je asi proto, že tam zavazí ty dveře. Takže uděláme to ještě trošku jinak. Takhle to vrátíme, dám tam teda zpátky ten pískovec, aby to mělo štýl, takto, a na něj to tlačítko, jo, a hele, jo, chápete, mám otevření dveří na knofel, když půjdu ven, tak jenom, aha, musím se naučit, že pravím. Projdu a dveře se se mnou zavřou. Vyrobím si ještě jedno potom a dám ho zvenku. A vyrobím si ještě jedno a dám ho taky tady, protože ono se to dá otvírat ze všech stran. A právě například ten redstone, ten rudit, se dá, z něj se vydají vyrobit dráty, které umožní pak to tlačítko dát daleko a otvírat dveře, které jsou někde úplně jinde. Ale to je to nejmenší, co to umí, dají se s tím dělat úžasné automatizace. A k těm se ještě dostaneme. Takže já si vyrobím ještě jedno tlačítko. Teda, abych si ho dal na druhou stranu a tím pádem by mělo být jedno, kudy půjdu. Už je tu zombík, ukáž. Jo, funguje to taky. Tak, dřevěné tlačítko otvírá na 1,5 sekundy a ještě existuje kamenné a to otvírá na sekundu. Tak a já jsem říkal, že si udělám stromovou farmu. Připravím si ještě krumpáč, kovový, jak se tomu říká, železný. A zase už to má 20 minut, takže si myslím, že to rozdělím. A stromovou farmu začnu kopat až v příštím díle. Krumpáč železný. Ten kamen ještě chvilku budu používat, ať už ho vypotřebuju. A co takhle nějaké louče? Když se kope, louče se docela hodí, jinak se kope po tmě a to fakt není. 64 loučí, to je maximum, které může být na jedné hromádce. A připravím si luk. Tak, železo vrátím. A jsem připraven na kopání jeskyně pro stromy. Tak v příštím díle. Tak se mějte.